Takže čau, já jsem Eddie a vítám vás na kanále Fotbalový deník. Dnes se společně podíváme na 10 dalších přestupů tohoto přestupového období. Kdo neviděl první díl přestupu, kde jsou přestupy jako Ronaldo, třeba Mahrez nebo třeba Shakiri, tak se podívejte do karty a budete ho tam mít. Ale sledněte to video až po skončení tohoto videa a napište mi potom názor na toto video. Nebojte. Přestupů bude ještě hodně, a tak pokud nebude váš hráč v tomto díle, tak bude v tom následujícím. My jdeme na video. Jako první přestup, tu mám přestup Fabinho do Liverpoolu. Liverpool letos hodně zbrojí. Klopp utratil za tuto přestupní období víc, než za celé svoje působení v Dortmundu. Fabinho bude určitě skvělým hráčem do defenzivy. Je to skvělý defenzivní záložník, který se však nedostal na mistrovství světa přes velkou konkurenci. Myslím si, že v budoucnosti však může být důležitým hráčem Liverpoolu a na základní sestavu si myslím, že určitě má. Jako další přestup tu mám přestup Cancela, který přišel z Valencie. Cancelo minulou sezónu hostoval v Interu Milán, kde hrál skvěle a vysloužil se tím tak působení v Juventusu. Jsem zvědav, jestli bude hrát v základní sestavě, ale myslím si, že ano, protože Deschamps kdy ho nedosahuje takových kvalit jako on. No uvidíme. Jako další přestup tu mám přestup Malcoma, který nečekaně přestoupil do Barcelony. Už se psalo o tom, že Malcom je v AS Řím, mluvilo se o tom, jak bude bojovat o základní sestavu s Patrikem Šikem, když tu najednou Barcelona přišla s fotkami, jak Malcom se představuje v jejich dresu. Naštvalo to AS Řím, který podal oznámení trestní na Bordeaux, že nedodrželi podmínky přestupu. Uvidíme, jak to nakonec vyvrví, ale Malcom by měl být dalším hráčem Barcelony. Nemyslím si však, že udělal dobře, jelikož na Barceloně mají už mnoho takovýchto hráčů, kteří zahřívají lavičku, zatímco v AS Řím by mohl rozvíjet svůj talent. No uvidíme, třeba bude do budoucna skvělým hráčem. Teď se podíváme na nejdražšího brankáře v historii fotbalu. Je jim Alisson Becker, který přestoupil za 75 milionů eur z AS Řím do Liverpoolu. Becker měl za sebou výborné poslední dvě sezóny právě v AS Řím. Letos chytal i na mistrovství světa, ale tam nechytal nic extra. I tak si však myslím, že je skvělým brankářem. Ne nadarmo je jedničkou v brazilské reprezentaci a myslím si, že Liverpool vyřešil svůj problém v podobě nedobrého brankáře. Jako další přestup tu mám přestup mladého Uruguayce Lucase Torreiry, který poslední dvě sezóny strávil v Sampdorii Janov. Torreira hrál skvělý fotbal poslední dvě sezóny a zasloužil si tím tak působení v londýnském Arsenalu. Uvidíme, jak se mu bude dařit. Já si myslím, že v základní sestavě bude hrávat až tak za rok nebo dva, ale vidím to tak, že Arsenal ho bude často využívat i tak třeba v evropské lize. Určitě to tento borec má, jelikož hrál v základní sestavě na mistrovství světa několikrát za Uruguay a myslím si, že Arsenal udělal dobře, že tohoto talentovaného Jihoameričana koupil. Další přestup je tu přestup Freda do Manchester United. Manchester United si přivedl posilu z Šachtaru Doněck, který hrál poslední sezóny opravdu velice dobře. Na mistrovství světa nenastupoval, ale i tak se občas v brazilské reprezentaci objevuje. Je to skvělý záložník, který může být spolehlivým parťákem Paula Pogby. Myslím si, že Manchester udělal velice dobře, že koupil tohoto záložníka, jelikož Pogba bude mít větší volnost díky němu, pokud samozřejmě bude Fred nastupovat. Kometa loňské sezóny Premier League. Mladý křídelník Richarlison, který hájí barvy Brazílie, se přesunul do Evertonu. Everton už v poslední době koupil velká jména, tedy přesně i v minulé sezóně, ale moc si jim nevypláceli. Uvidíme, zda tento bouřlivý křídelník bude jiný. Má ambice na to být jednou hvězdou brazilské reprezentace, tak uvidíme. Když se však naštve, je to špatné. Často dostává žluté karty. Svou fyzickou sílu však dokáže velice často využít v osobních soubojích, což je pro něj zase výhoda. A také dokáže velice často velmi dobře vypálit, což několikrát tuto sezónu dokázal ve Watfordu. Jako další přestup tu mám přestup Vinicius juniora, který se stal novou posilou Realu Madrid. Vinicius je opět Brazilec, říkají mu, že to je mladý Neymar a nový Neymar a že by v budoucnu mohl být novým tahounem brazilské reprezentace. Přišel z brazilské ligy a myslím si, že tak dobré 3 roky si nezahraje, ale pak by mohl být jednou z hvězd. Místo něj budou nastupovat spíše Isco, Asensio nebo Vázquez. To jsem říkal právě
V minulém videu, kdy jsem vyprávěl o tom, kdo by mohl nahradit Ronaldo, tak se hodíte do karty, tak to máte. Vinicius je však určitě velkým penaltem a myslím si, že do budoucna se bude Real Madrid určitě hodit. No a na závěr opět posila pro Atletico Madrid, tentokrát Gelson Martins. Martins strávil poslední roky právě ve Sportingu Lisabon, ale hodně hráčů ze Sportingu letos odešlo kvůli fanouškům, kteří na ně hodně nadávali. No a Martins se rozhodl, že posílí Atletico. Atletico bude mít jako neskutečný útok. Martin se dostal i do nominace na mistrovství světa, tam však nehrál. Myslím si, že tento portugalský vlasatý křídelník bude hrát možná spíše na lavičce, ale bude často využívaným náhradníkem, jelikož jeho rychlost je obrovská zbraň. Na jedné straně Lemar, na druhé straně právě Martin vepředu Costa s Griezmannem, to bude neskutečný útok, který bude možná bojovat i o titul ve španělské lize. No uvidíme. Pro dnešek asi největší přestup je přestup Tomase Lemara z Monaka do Atletico Madrid. Tento neskutečně rychlý francouzský reprezentant strávil poslední dvě neskutečné sezóny v Monaku. Obě dvě hrál fakt hodně, hodně dobře a už loni mohl přestoupit jako většina týmu, ale rozhodl se, že ještě v týmu zůstane. Mluvilo se o jeho odchodu Arsenalu, ale Arsenal nakonec nebyl ochoten zaplatit tak velké peníze. Lemar se tedy stěhuje do Atletika a doufá, že bude hrát v základní sestavě. Jeho rychlost a zakončení jsou neskutečné a pokud by hrál třeba s Griezmannem, mohlo by to být neskutečné smrtící duo, jelikož se znají i z francouzské reprezentace. No uvidíme, po boku koho bude nastupovat právě Lemar. A zase vůbec dostane do základní sestavy. Já si myslím, že určitě ano. Takže tady v levém horním rohu budete mít ještě anketu, který z těchto přestupů vám přijde nejvíce zajímavý, tak tam určitě zahlasujte. A najdete tam taky stará videa, no a já se s vámi loučím u dalšího videa. Čau!